Begriff mehr für da auch drin. Mhm. A o tam som ešte nebola. No, ani tam není otvorené, si myslím. Mm-hmm. Hej, to som bola, no, to som bola dvakrát raz s kamarátkou a po druhýkrát som šla sama. No, no tak to niekde po dlouby je to. Sa teším. Prostý kostel. Mhm. Krásny záchod. Pekne na živo.
prostě naše. Und wir müssen gleich da reingehen zum Essen. Si to ještě poslala. A ty jsi předtím, ale kde se dávala vždycky k tomu nějakou? Ne, že to bylo ne, to bylo. Myslí autentický, jo? Jasně, tak. Thank you.
80 a hore bolo za 90, horská prírážka. Ale to je aj s pomarančami. No, je to výborné, ale to mi chytná. Thank you.
una foto. No. Che arriva a 600 euro di scatola.